Holky, nemáte prosím někde konturku na pusu, protože moje pusa už je celá smazaná. Promiň, já jsem si ji dneska nevzala, omlouvám se. Děláš si z mě srandu, kámo, ale jako by ty máš brát tu konturku s sebou, protože nikdy nevíš, jestli se tě na ní někdo zeptá, třeba jako já, ale kámo, to není normální, lol. Dneska se s tobou fakt nebudu bavit celý den. Jani, prosím, mohla bys si trošku stišit, snažím se to něco psát. Nemohla bych si přestat potišej zpívat, protože kámo, já budu zpívat navždy, mám ráda zpívat, lol. Jako kámo, ale mi okamžitě zavři to okno, prosím tě, jo, děkuji, mi tady zima, okamžitě ho zavři, hned, teď. Penčoko, prosím, mohla byste utišit tyhle dvě, oni tady furt melou a já už z toho nemůžu, bolí mě z toho úplně hlava. Kámo, ale ty tady třeba mluvíš celý den, lol. Kámo, I'm so sorry, ale podívej se, jak vypadám já a kdo jsem já a kdo jste vy, OK? Jani, mohla bych se napít, udělala se mi zle. Rozhodně by ses nemohla napít, kámo, jakoby fakt ti nedám napít z mýho pití. Co to bylo? Fuj. Jani, všechno v klidu, proč na mě tak čumíš? Že bych na tebe jako nemohla koukat. Vypadáš strašně, tak se, když jsem se podívala. Ani prosím tě, ještě jednu chvíli budeš mluvit a oholím ti hlavu strojkem.